U mikrofonu máme trenérku vítězného domácího celku. Gratuluju k vítězství. Výsledek je poměrně velmi výrazným rozdílem. Vedli jste až o 30 bodů. Bylo to tak jednoduché? Tak jednoduché to možná bylo jenom v tom, že jsme hráli fakt výborně v prvním poločase. Myslím, že kdybychom takhle skvěle, nebo první čtvrtině, kdybychom takhle skvěle nehráli první čtvrtině, tak ten průběh si myslím, že mohl být klidně vyrovnanější. Pochválil jsem Andreju, kapitánku týmu, za skvělou obranu, protože v dnešním utkání měli spoustu získaných míčů. Říkala, že to vyřídí trenérce, tak se zeptáme trenérky na názor získané míče v obraně. Tak oni vědí, že je nechválím moc individuálně, že mě nakonec stejně zajímá ten týmový výkon. Musela jsem ale dost často nabádat k tomu, aby jsme byli agresivnější, takže doufám, že si tohle ty hlavy uloží a samozřejmě pokud oni tu hráčku s míčem tlačí, nechají prostor, tak z toho pramení chyby. Pokud jim dají prostor, tak je akorát nechají zahrát to, co oni chtějí. Díky, ať se daří v dalších utkání. Tak děkuju. I trenér KP Brno. Dušane, jak byste zhodnotil vaše vystoupení v Hradci? My jsme nebránili, my jsme dostali 52 bodů a to, co my jsme měli video, my jsme si ukázali, jak chceme bránit, my jsme věděli, jak hraje Hradec a Hradec prostě dělal to, co jsme řekli holkám, tak přesně dělal naše holky, no moje holky teda je pustili do té její hry, chytli se trojkama, dali nám jich spoustu, my jsme nedali, ale jak říkám, my jsme nebránili, když dostaneš 52 bodů, tak nemůžeš pomýšlet na vítězství Hradci, takže oni nás přestřelili dneska, že jsme nebránili a tím to bylo v tom prvním poločase. Ale zdálo se, že do druhého poločasu, nebo od druhého poločasu jste obranu výrazně zlepšili proti první polovině. A tak šlo to tam na 15 bodů a zase jsme dostali z vývozu nějakou trojku, že? Takže nás to vždycky zabilo a potom už, když to šlo zase přes těch 20 bodů, tak už jsme byli hlavama dole a už jsme neměli vůbec nějakou sílu ani běhat s tím Hradcem a prostě když nebráníš, tak nemůžeš chytnout ani v útoku se a potom to tak vypadá, jak to vypadalo dneska. Děkuji, ať se daří v dalších utkáních. Po zápasovému rozhovoru jsme si pozvali kapitánku Hradeckých Levic Andreju Klaudovou. Andreo, vyhráli jste velkým rozdílem, ale určitě to nebylo tak jednoduchý, jak říká výsledek. To určitě ne, hlavně před zápasem, že jo. Byli jsme trošku nervózní ze začátku, kdy jsme viděli, že KP Brno je kvalitní tým. Však loni jsme s nima hráli o bronz, ale myslím, že od začátku zápasu jsme to měli pod kontrolou a celý zápas vedli rozdílem skoro i 30 bodů, takže si myslím, že se nám hrálo pak trošku snáš, když jsme měli takovýhle rozdíl. Ale fakt tohle družstvo ještě, myslím si, že u nich to budeme mít těžký. Oni nejsou ještě tolik sehraný, mají nový cizinky, takže ještě uvidíme. No. Ale podle názoru většiny diváků jste předvedli dnes velmi dobrou práci v obraně. Fakt, tak já to vyřídím paní trenérce teda, že děkujeme, ale ne, určitě, já si myslím, že my jsme chtěli víc vyhrát od začátku. Hrali jsme se o každý míč a to si myslím, že bylo důležité hlavně na začátku, takže když si říkáte, tak v obraně určitě jsme taky hráli dobře, ale to ať posoudí paní trenérka. Já myslím, že ta pochvala je na místě, protože až se nakoukne do technického zápisu, tak získané míče těch tam bude nepochybně mnohem víc než ztrát. Přeju všechno dobrý do dalších kol, ať se daří. A příští týden máte zase těžkého soupeře BLK Slaví Praha. Budete se nějak speciálně připravovat? No my teď ještě máme USK a já si myslím, že s ním bychom mohli taky zahrát celkem dobrý zápas. Takže já si myslím, že teď se budeme připravovat na USK, protože proč to neskusit a pak doma se Slaví, to doufám, že to bude tak jako dneska. To je přístup hodný Lvic, díky.